On... Napít! Dejte mi napít! Nebylo tam překážítek. Napít! A vystrč ruku, ať nevidět, že je otevřený okno. Napít! Dejte mi napít! Ty telefon, vole! Takhle to nemůžu dát nikam, vole. Kokote. Tak kde jsou nějaký lidi? No, tady už to. Řekni, já mám žízeň, dejte mi napít! Já mám žízeň, dejte mi napít! Napít! Dejte mi napít! Hast du trinken, Katze? Moment. Napít! Hej, hier, au! Jej, ona je zrovna červená, Kace, jec ne? Jec ne? Jej, myslíš, že nás někdo sleduje za náma? Napít! Dejte mi napít! Nebude, jdeš správně, vole. Jo. Napít! To bylo lidi. Ráno je to nějaká škola. Piču, mě úplně škrábe v krku, vole. Tak jdeš chvíli. Mázlíčku! Řekni, já mám žízeň. Paní babička jde. Dejte mi vašou pejska na kebab! Co děláš si na bobika, vole, to je? Na kebab! Bobiku! Nebudeš hrát pejsky na kebab. A ne, říkej na kebab, napít. Napít! Napít! Dejte mi napít! Napít! Dejte mi napít! Já tady klidničku měla dělat. Ostuda hadru, ty vole. Jaj, tamhle lidi sedí na nějaký zahrádce. Nebyl, já tě ne. Dělej, jeď, já ti furt zelená. Napít! Dejte mi napít! Viděl jste, celá zahrádka se otočila, vole. Napít! Čím na cestu dobyle, vole. Oj, kouka, neboj se. Čím to jde? Napít! Dejte mi napít! Černý na ně nemůžem, vole. Debile, ty vole. Koukat lidi. Dělej, jej, zelená. Napít! Dejte mi napít! Už mě bolí v krku, debile. Počkej, ještě je. Napít! Dejte mi napít! To ty piče. Kokote, my jedeme blbě.